Já vám to trochu popíšu. O co kurňa jde? Takže je to Hagina, kdo neviděl, to vypadá takhle, Fešanda. Third Seal, to je její hexový perk, který dělá to, že vědí, že ten survíka basic atakem nebo speciál atakem, to dřív nebývalo, teď to je už v obojí, to znamená, jak ho trefíte, toho survíka, tak ten survík je slepej. Nevidí auru ničeho generátoru, moje, žádný vole háky, já nevím, všechno by nějaký ability, reading ability, tak jsou prostě slepý, jsou blindnutý. Do té doby, než ten totem někdo zničí. To znamená, že pokud vyloženě nejsou na nějakém voiceu a nepovídají si spolu a nebudou dávat pozor, kde toho survíka povesím, že když ho povesím, tak to udělá takový kolečko, takže ví, že přibližně tím směrem jsem ho povesil. Nicméně ho neuvidějí. Neuvidějí, kde ten survík je. To znamená pro mě ideální uzavřený mapy, kde jsou ty háky tak nějak všelijak a snažit se je věšet tak, aby nebyly moc vidět ty survíky. K tomu, abych si tenhle ten perk ochránil, jsem si vzal Undying, který vlastně způsobí to, že pokud mi ten third seal někdo zničí, tak ten Undying se změní na third seal a vlastně budu mít furt. To znamená, že jako byste měli dva. Máte ho prostě vyprotekčený. Zároveň to dělá to, že když survík proběhne na vzdálenost 4 metry od obyčejného totemu, který nehoří, tak já vidím jeho auru. No a abych to trochu umocnil, když už budou slepí, tak by bylo celkem fajn, abych neměl terror radius. Takže jsem si vzal Unforeseen a Anouna, když nakoupnu generátor, tak po dobu 30 vteřin nebude slyšet můj terror radius. No a další perk je Dominance, ten jsem si vzal, ten je novej od Dark Lorda z Castlevanie, tak ten vlastně dělá to, že když se poprvé někdo dotkne totemu, nebo případně chesty, což mě úplně nezajímá, mě jde hlavně o totemy, to znamená, když se mi dotkne nějakého totemu někdo, nějaký chuligán a bude mi chtít na něj šmátnout těma svýma opozlejma pazuroma a bude mi ho chtít klencnout, protože hoří hezky. Tak ta entita, ten totem, když na něj poprvé když se ho dotknou, tak ho blokne po dobu 8 vteřin. Já jsem schopný na základě toho to slyšet, že tam někdo na ten totem, nebo slyšet, vidět, myslím, tak se mi zobrazí bílé, že ten totem, hej, ty, tam někdo na něj šáhnul, tak já jsem schopný tam dojít a dát si tam případně trapu. Trapy. Co já vlastně budu brát za pastičky? Vzal jsem si takovou vychytávku. Tyhle ty krásný bačkůrky dělají vlastně to, že survíci, když spustějí tu fantasm, ten vlastně tu moji vizi, tak jsou o 9% pomalejší, to znamená, že můžu používat ty pastičky na to, abych tyho survíka případně zpomalil. Zároveň to zvyšuje movement speed o 7,5, ale nemůžu se na tu trapu teleportnout, to nesmím. Jo, to znamená, že budu mít vložně problém, pokud budu mít totémy daleko, tak je prostě bude těžký pro mě hlídat, protože se na ty trapy nejsem schopný teleportnout. No a aby to bylo, abych využil to, že se na ně nemůžu teleportnout, tak jsem si vzal další abilitu, další addon, který vlastně mi způsobí to, že se na ty trapy nemůžu teleportnout, logicky. A dělá to to, že vlastně ta pastička, která vlastně způsobí to, že tam se zobrazím já, jakož to moje image, tak ta trapa má, je takzvaně solid, to znamená, že má hitbox, to znamená, když ji dám do dveří nebo před okno, tak ten survík kolem té fazmy vlastně to k fantazmy kolem toho vlastně nemůže projít. Prostě ho to body blockne, když to řeknu blbě, česky. Body blockne není úplně česky, ale rozumím si, jo? A vzal jsem si RPD, protože potřebuju úzký prostory a tam jich je spousta, takže to bude zábava. Teda pro mě určitě pro survíky úplně ne. Yes, tady zrovna u Lízy jsme začali pěkně v rakúnu. Tak, já se podívám, kde mám totemy. Mám je oba dva dole, koukám. Jde mi hnedka pohlídat tady těma svýma škrábancema na zemi. Samozřejmě budu dávat ty pastičky. Je, on je takhle blbý, jo. Blbý na týhle, no, je třeba konkrétně tady ta pastička třeba vůbec není vidět. Tak, budu bodyblokovat i palety, což je super. A samozřejmě dáme, tak, tam nevidíme survíka. Protože nám šáhnul, ne, nešáhnul, protože tam mám totem, už vím proč. Tak. Nekecej, subík od Lukáše, let's go! Tak, pán už tady nic nedělá. No paní zdrhá, jdem na ní. Paní, máte mouchu na ní. Tak, já když ji teď hitnu, tak vlastně ona oslepne. Teď ještě ke všemu zpomalená o hinderet, takže zabíjačka. Dáme si tam novou pastičku. Tak vidíte, tam Thrcil nám kázal jedničku, to znamená, že je jeden člověk slepý jako patrona. Přede mnou někdo dělá totem, generátor totem, no totem na štěstí, ne? To proskočila, okej. Okay.
Tak dáme pasíčku sem, aby by chtěl někdo utíkat nahoru. Zároveň si budou myslet, že... Nebo nedebuš se sem. Tak to když tak body blocknem. Tak. Dáme tu pastičku, my už někdo zničil, dáme tento ten prach za chvilku drbne. Jinak ty pastičky jdou samozřejmě smazat ze země. Pat jedna. Paleta asi se nekoná. Ha! Dobře z toho body blokla. Viděli jste to? Ona nemohla projít tou paletou, aby jí dropla. Cože? Bad boy se přidává ke gifted subům. Ahoj paní. Tak, máme už dvě slepí. Tak, tamhle proběhl anhůček. Tamhle to bouchá hodně, převelice. Tamhle ten, to ten je furt safe, to jsem docela divím, tamhle ten taky. Z nějakého důvodu furt netrefuje skillčeky. Já bych potřeboval, aby byli slepí všichni čtyři. To znamená, ty, co ještě slepí nebyli, tak potřebuju je teď trefit. Tak, a teď potřebuji už jenom trefit tu Mikaelu, která běží sem nahoru. A budou všichni čtyři slepí. Tvo, teď to bouchá. Tak, a právě počínaje tímto je celý osazenstvo slepí. Máme totemu se mi ještě nikdo nepřiblížil, ale mám tady poplý obě dvě pastičky, takže... Počkej, vydrž, já jsem si chtěl dát pastičku. Nemůžeš tak hrt, ty vado. Já už jdu. Ona utekla, jo. Bál jsem se, že mi to tam klencujou. Tady tu jste mohli zvednout pomalu. Ale asi se vám nechce, chápu. Tak, oni jsou teď slepí, to znamená, že pokud teď nebudou dávat bacha, kam jí věším, tak by teoreticky jí nemuseli najít. Že ona tady bude celkem schovaná. Takže se teďko bude hodně stávat to, že ty survíci budou umírat na hácích. Že nikdo nesundá, chápeme se. You know what I mean? Tady tam možná trošku tušila. Je, yeah, ona má self-unhook. Ty vado, ty jsi klikař. Tak. Tak to pak jo. Ta pasička tady zůstala, nebyl. Tak to má celkem kliku, paní. No, uvidím, jak dávali kluci pozor. Já použiju to Unforeseen, opět zase znova. Já teď nemám terror radius. Konečně jsme potkali generátor a oni mě neslyší. Nahoře dělají gen. Už ho dodělali. Mají druhý gen, ale žádná trága. Oni nevědí, kde ona visí, takže pro ní možná už ani nepřijdou. Takže teď budou co hledat. Tamhle běží jedna, tady běží druhá. Tak, teď ji to zpomalilo mimochodem. Vidíte, ona furt visí tadyhle. Oba dva totemy jsou safe, koukám. A už ji někdo našel, no ale šla kvůli tomu do dvojky. Viděli jste? Ten odskočil mo. Zkusil jsem to, vypadalo to nadějně. Každopádně oni ji unhookli tady. Ať je to... No je hluchá, slepá. Unlucky. No, není to pro ně vůbec jednoduchý, já si myslím, že se tady plácají jak vítr v bedně. Takže není to, nemají to úplně easy. Co mi tady chodíš? Nelíbí se jim to, že jsou slepí, to je understandable. Tak, já mám zase na detectable status, vidíte to, nevidíte, tam mám webkameru, tak já mám to tam pryč. Vidíte to, jsem na detectable, to znamená, že mi neslyšíte, na ně bafnu. Ona chudák nemůže projít, protože tam mám co? Tady taky nemůžeš projít, protože tam mám co? Protože tam mám pastičky. Unlucky. Jsou takzvaně v pasti, hele, já nevím, vy jste to možná viděli z pozice trapera, jo, ale tohle je Trapper verze 2 normálně. A už vím, jak se bude jmenovat video. Hack the Trapper. Ne, tuhle pastičku si tady nechám, to je tak strašně...
se tak strašně hlídají a vždycky mají tendenci jít, jo, tady je paleta, já teď uteču. Mm-mm. Not today. To už to vypadalo, že nebude pick-up. Ale já ji odnesu schválně trošku jinam. Mm, tady není kam do prčic. Ne, nevadí. Jsem chtěl někam, kde nebude vidět, aby ji nemohli jen tak najít. Ale docela se nacházejí. Dost často se mi stává v tomhle buildu, že je... Že umírají na tom prvním háku už, no. Nevadí. Já mám furt hodně pastiček a úplně neplejtvám vůbec. I see dead people. Přehnala trošku. Ježíš, jsem si říkal, že mi nejde mory, ona má tak krásný mory. Hele, basement. Ale já jsem se vlastně vzal offering na RPD, takže mory nemám. Ale já myslím, že oni budou celkem rádi, že se z tohohleto blázince dostanou. Jako imagine bait ještě ke všemu, třeba surví, který... Hele, vemte si, když dáte pastičku sem, tady když poběží někdo odsud, ze zhora, nebo odsud, nebo kamkoliv, prostě na křižovatky, když dáte ty pastičky. Insane. A nikdy to do těch úzkých prostorů úplně nejde, protože ona musí mít jakoby... Ona je široká, tlustá. Samozřejmě ty pastičky... Je, já vidím survíka. Já mám ještě furt undying vlastně. Je, vidíte to, Dominás teďkon zablokoval ten totem. Haló? No ale přece se před námi schováma, to jsem taková frajerka. Jak samozřejmě mě znáte, já zásadně neslagu, to znamená, jakmile pěším, pověsím, nepotřebuji úplně nutně 4 kily. Paní se mi trochu vozvala. Běžela dozadu. Já tady nakopnu ten gen a nebudu mít teroradius. Takže teďkon dáme na ní buffnu a ona si kákne trošku do treny. Mikaela Reedová. Jsi předurčena k smrti. Surprise! Byla blízko, jak kdyby tušila, že tady je hedge. A víte co? Mám skvělou náladu. A je to Mikaela Reedová. Bodovka by mi to neodpustila, bych nechal utíct. Tu volak tam hodila tu šipanu. Ty kokon. Hi YouTube, let's go! We actually did it. Co říkáte na ten build? Za mě hnus. Hope you enjoyed it.